Pokud dbáte o své zdraví, tak si nezapomeňte pravidelně mastit ruce, protože pokud vám ta kůže na rukou vyschne, tak vám začne praskat a budete takový slizký, takže se nebojte na to dát tento krém na ruce. Podívejte se na ta smutná očička, jak žebrají o like. Dejte prosím like tomuto videu. Prosím. Prosím. Jelikož v téhle době už jsem měl Nokia Lumi, tak jsem mohl přidat i jedno video. Bohužel ta aplikace, která tam byla, ta Instagramová, byla betová a šlo tam přidat jenom jedno jediné video. Takže jsem tam přidal tohle video a snad ho přežijete. Wow. Občas jsem projížděl na satelitu stanice a našel jsem tuhle, jmenuje se Telej Pizza 2. A nebudu vám ani říkat, co tam vysílali, bylo to samý plátky. Tahle fotka vznikla v den, kdy vyšlo GTA 5 na PS3 a Xbox 360, takže jak vidíte, Grand Theft Auto 5, takže to bylo období, kámo. Wow, tahle fotka je taky skvělá, měl jsem 180 000 odběrů, přes 23 milionů zhlédnutí, je to 110 týdnů stará fotka, ale přivádí mě k tomu, že ten čas strašně rychle plyne a ty čísla, které platily ještě včera, dneska už neplatí. A hurá, mám svačinu a můžu vyrazit na natáčení, samozřejmě ve stylu Pokémonů s Pikachuem. Asi víte, že mám hodně chlupaté ruce a nohy a tady je opravdu důkaz, protože tohle nevypadá jako ruka nebo noha, ale vypadá to jako prales. Takže pokud máte rádi amazonský prales, tak tohle se vám bude líbit. Tohle asi znáte taky, pokud máte počítač, stolní počítač a k tomu milion kabelů, tak něco podobného má pod stolem skoro každý, akorát že já těch kabelů tam měl opravdu hodně a když jsem chtěl něco vypojit nebo přepojit, tak to tam nešlo najít, protože ty kabely jsou zamotaný jako hovado. Tak na tuhle fotku jsem zvlášť pyšný, protože se mi podařilo něco neuvěřitelného. Vyfotil jsem tmu a byl jsem opravdu rád, když ty názory, které tam padaly, byly opravdu velice pozitivní. Třeba Nejfake si zabil. To mě opravdu potěšilo. 93 týdnů zpátky a já jsem dokončil scénář k filmu Zaříkávač lží. Wow. Tak tady mám jednu vtipnější fotku, kdy tehdejší jako asi největší hit na internetu od Miley Cyrus, tak jsem dal, že místo ty koule, takže se pohybuje na mojí fajnové noky. Je to vtipné, mělo to do té doby úplně nejvíc lajků ze všech ostatních fotek, 435 do dnešní doby a opravdu dobrý nápad, taková srandička. Další skvělé natáčení, pokud si pamatujete na spot To je jízda, tak jsme točili v autě a ty byl v autě, byl za volantem, nastartoval a tahle fotka přitom vznikla, super vzpomínky. Wow, tak tohle mě přivádí ještě do větší nostalgie, protože jsem měl na tabletu odpočítávat, za jak dlouho bude zaříkávat lží a tady to bylo 131 dní do toho osudného dne. Wow, tyjo. Tak tohle je taky vzpomínka jako hrom, protože se mi dostali do ruky stupenky na zaříkávač lží a bylo to snad něco předtím nebo potom, co se začaly prodávat. 400 stupenek se prodalo asi za 8 minut. Za 8 minut zkrátka 400 lidí koupilo stupenku na zaříkávač lží. Já jsem myslel, že se to bude prodávat týdny, ale 8 minut. Wow, za 8 minut vyprodaná lucerna. Wow. Tak tímhle končíme. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dejte nějaký like, napište komentář, jaká fotka se vám líbila nejvíc a třeba napište i proč. A mějte se hezky, mějte se nejfajnově a sayonara.